Tak se nemáme do kamery, protože jsme papíru, nemáme z druhé strany stěn. Tak se nemáme do kamery, protože jsme papíru, nemáme z druhé strany stěn. Kdyby si to lépe drželo teda do ruce, teda jo? Tam že please. To, ale nejsi v záběru. Hoďte pryč ten. Tak ten vypadne. A ty jsi v záběru. Co? To je kůň, mami, možná se s tím toho jako nevšimla, víš co? Počkejte. Já si myslím, že když to křeslo tady, tak bys mohl klidně sedět. No, já myslím, že já nechci sedět. Dobrá. Ale jsme tam. To není vidět, pojď sem, vedle telefonu. Tak. Přežila hodina, i v Hradci se Staniřina, i s ohledem na dopravu, bez uspořádá opravu, simultánní Mirka oslavu. Milý Mirku, řekni tady, na síti si bývá skvělý, nechce se nám ani zdát, že slavíš rovných 60. Díky zdraví, štěstí chceme přát. Paní uprý dynastie, v Evropě už léta žije, kronika však nepoví, co radoštitný někdo ví, náš Pavlík je přímo světový. Když se rozedívá, vyrekný se práce zpívá, už zatky zpívat začíná, už probouzí se krajina, dále mizí postel veřejná. Nesmí Mirek světa znaný, že nikdo není dokonalý, že pověst jeho školičky je nejlepší bez chybičky, že život nejsou samé jedničky. V Oršicích jej dlouho znají, odměnu plus řídka dají, kníže školy vedení, zásady se nezmění, ve škole se učí neledí. I sportovně založení, ozdobou je každé ženy, náš nedělá už hlouposti, když člověk chodí bez zlosti, tátu dělá s láskou s radostí. Markéta je pěkná kočka, když jde ven, tak táta počká, také ráda sportuje, u Mirka plně boduje, že na Kypru dobře studuje. Žena Naďa není k mání, často je na roztrhání, je to pěkně těžký post, dneska učně na starost, rodinu a ještě domácnost. V Oršicích je pěkná škola, když je zle, tak Naďa volá, Mirek potom bez vady, zákupy si poradí, ve frontách je první pořadí. Naše dnešní přání praví, přejeme ti štěstí zdraví, ať hlubáci tě nevzruší, máš slunce na duši, ať ti spánek nikdo neruší. Přejeme ti, aby tělo sloužilo a nebolelo, ať netrápí tě nemoc hlad, ať můžeš správně vychutnat lidi, život, všechno, co máš rád. Ty z Hradce dnes by chtěli, přát ti rád jen život skvělý, o 60 za záda, a v životě ti převládá bláznivá prýmá nálada. Tak tohle. Ahoj! Tak. Už je konec?
Už je oběd. Jde oběd. Už jste si zasloužili oběd. Ježiši Kriste, že jsem tam představil, že jsem tam stál, že mi to bylo spadnout. Co to bylo? To samé. Ale tady nahoře. A najednou to stojí tamhle dole. Takže mě to málem zabilo. No vidíš to, že Když už s vámi nic zpívat nebudu. No. Když už s vámi nic zpívat nebudu. Ještě kvůli tomu číslu život. Se nám někam Udělalo vlác. Vlác. Ale já jsem ti to dala, vedle je to u dětí na posteli. Ještě tady za tebou jsou. A u dětí? No, to je na posteli. Nebo sousedů. Já mi dáme, jo. Představ si, že by to tam stálo, už bys to mělo v tom díru teďka.